Pan tumor. Od jedné neúspěšné buňky až po veleúspěšný projekt napříč celým organismem. Vítám vás v talk show Zuzany Hodkové Mladí a úspěšní. Dnes vám představíme úspěšného biznismena, o kterém se teď v těle hodně mluví. Všichni znáte jeho skvělé designové proteiny. Je to cestovatel, vizionář, dobrodruh a veleúspěšný projekt Pan tumor. Dobrý večer. I vám. Povězte divákům, co vás žene kupředu. Pro mě je důležitý osobní rozvoj. Podívejte se, den za dnem děláte proteiny podle předpisu, jeden jako druhej. A pak si řeknete, kde jsem v tom já? Nešlo by to celý dělat prostě nějak jinak? Nevždy jste byl ale takto pozitivní. Je pravda, že jsem měl období v těle jako buňka, kdy se mi prostě nedařilo. Dělal jsem chyby a podle zákonu organismu jsem v tu chvíli měl spáchat sebevraždu. Ale ani to se mi nepodařilo. A pak jsem se podíval do svojí DNA a zjistil, že tam je něco jinak. Něco se změnilo a já jsem prostě nemohl už dál žít tak jako předtím. Možná pro někoho chyba znamená zklamání, ale pro mě to byla příležitost. Tak vlastně vzniknul i váš slavný redesignovaný protein P53. Možná jenom připomenutí pro diváky. Pan tumor tehdy z oprátky udělal doslova umělecké dílo. My se můžeme podívat na archivní záběry. Takhle jsem tehdy vypadal. Ano, takhle jsem i tehdy žil. Důležitý je držet se toho, co si člověk určí. Jsem na high carb dietě. Hodně cukru, málo tuků. Povězte mi, kde jste vzal prvotní kapitál? Nejdřív jsem bral, kde šlo. Tuky, cukry, proteiny, co se ke mně dostalo. Ale časem mi to přestalo stačit a já se doslechl o krevním řečišti. Musel jsem na sobě hodně zapracovat, dalo mi to dost práce, ale naučil jsem se vyrábět vlastní cévy. Pak jsem se připojil a bylo tam všechno. Úplně všechno. Nestěžovali si sousedé, že berete Ale no tak, na tuhle otázku nebudu odpovídat, ano? Já si přesto myslím, že tato otázka do naší talk show patří. Dobře. Mě to vlastně nezajímá, co se o mě myslí druzí. Pro mě je důležitý hlavně můj biznis. To, co dělám já. V čem spočívá váš úspěch? Jsem nejlepší. Mám tak na branku, umím se dobře dělit, mám správný konexe na imunitní systém. Takových jako já už bylo v tomhle organismu hromada. Mladý, nadějný, plný snů, ale všechny nakonec zatkli a všichni spáchali nakonec sebevraždu. Jenom já jsem zůstal. Hodně mi šlapali na paty z imunitního systému, hodně berňák mě kontroloval, ale pak se to zlomilo a mně se začalo dařit. Nezlobte se, jsme v živém vysílání. Ano, Lejziku? Růst a mutovat. Tak pá. Já vás poprosím, vypněte ten mobilní telefon, jak jsem říkala, jsme v živém vysílání. To jsem musel vzít. To bylo z jater. To je mimochodem můj bodyguard, makrofag TM2. Dřív dělal pro imunitní systém, špionáž, nelegální aktivity, ale já jsem ho přetáhl a teď je to můj člověk. Pojďme pokračovat. Ne všechno šlo podle vašeho plánu. My máme dokonce i exkluzivní záběry z pokusu o vyříznutí pana tumora. Pojďme se na ně podívat. Tehdy jste, jak se říká, začal být někomu nepohodlný. Nechápu, jak na mě přišli. V klidu jsem si existoval, dělal jsem se a potom najednou přišel takovýhle brutální zákrok. Chápete to? Naštěstí nebyli důsledný a jistý mojí části se podařilo uprchnout. Rozhodl jsem se, že změním strategii a že chvilku budu cestovat. Asi máte na mysli cestu, kterou jste popsal v této knize. Je to kniha Pan tumor má neuvěřitelná cesta krevním řečištěm.
Vy jste popsal zajímavá setkání, ale také to, jak jste založil franšízovou síť napříč organismem. Pojďme si ukázat některé fotografie a já vás poprosím o komentář. Tak tady jsem v játrech, tady ve slezině a tady jsem se dostal do lymfatických uzlin, tady zrovna zakládám jednu z těch franšíz. To je Koroňák. Pardon, COVID SARS 2. My jsme se potkali v jednom neuvěřitelně nádherném plicním sklípku. Vyprávěl mi nádherný setkání, nevím, jestli znáte ten bar, tam... Asi neznám. Ne. Mají tam nejlepší vzduch v celých Plicích. Vyprávěl mi o tom, jak cestuje, on je takový self-made man, vyšvihnul se sám velmi rychle, hodně ho obdivuju, jeho vyprávění bylo velice inspirativní. Takže i vy teď plánujete další expanzi do světa a na další organismy? Rád bych, ale ne, já nemohu. Já zůstávám pouze tady na domácím hřišti. Možná bych byl rád, kdyby po mně zůstal nějaký trvalejší odkaz někde v laboratoři, ale teď už bych se rád usadil a žil na jednom místě. Řekněte mi, co byste závěrem vzkázal ostatním buňkám v těle. Jaký je ten váš recept na úspěch? Podívejte se. Je to jenom a jenom o vás. Zkuste se podívat do svojí DNA, tak jako já jsem se podíval tehdy. A řekněte si, co doopravdy chcete. Kdo jste vy. Najděte svůj sen, tak jako jsem ho našel já. Podívejte se. Já jsem to dokázal. A když jsem to dokázal já, tak ty to dokážeš taky. Ty to dokážeš taky. A mě to s tou nikdo nepomáhal. Nikdo. Dobře, možná trochu cigaret, nebo nějaká ta klobáska, nebo genetický predispozice, radioaktivita, ale jinak nikdo. Jinak jsem to všechno zvládnul já sám. Když jsem to zvládnul já, tak ty to zvládneš taky. Každý z vás. Vemte svůj sen a přestaňte žít podle diktátu organismu. Mě nediktuje organismus, já diktuju organismu. Běžte a žijte tak, jako já žiju svůj vlastní sen a ty to dokážeš. Když jsem to dokázal já, tak ty taky. Já jsem to zvládnul, já!